Let's go, dámy a pánové, já jsem MG Fitman a vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme cup s Varmim a s Rekt Bidenem o krásných 500 tisíc korun. Točím to ještě předtím, než půjdeme hrát ten cup, takže vůbec nevím, jak dopadneme. Je tam Alkán, je tam Pajus a spoustu jiných dalších streamerů, takže jsem hodně zvědavej, jestli urveme nějaký cash. Je to 11.11. na můj svátek. 11 je číslo, které mě provází celý život, je to moje šťastný číslo, že věřím, že dneska něco urveme. Samozřejmě nezapomeň na odběr se zvonečkem a nezapomeň na support creator MG Fitman a slevový kód u Jim Beamu MG Fitman 5. A teď už přeju příjemnou podívanou. Máte zde. Fitman. Petardy, brosky. Jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na to. Jdeme na to, ty, já se budu klepat. Korunky off, já se taky budu klepat, já už se klepu. Ty kráso, dámy a pánové, jdeme na to první hra, ty kokus. Jdeme rozjet takzvaný petardy, brosky. Jdou nám tam asi kontest, si myslím, zelený. Jo, myslím, že jsem viděl, jak jsem vyskočil někoho, že letěl mým směrem. Tak já mám late landing, kam jsou tam. Já mám jako dobré, ne, nebo? Já mám takový decent, no. Hele, obsaďte tady tu část a nalujte se a vůbec nepíkujte, nechoďte po oknu, ať nedostanem. Máš zbraň už? Let's go. Dávím si. Tady jsou někde. Oni mají lepší barák. Jako jestli chcete, tak na tom se můžeme vykašlat. No, jako my nemám. Můžeme to dipnout, pojďte to dipnout. Já bych to dipnul. Jestli někdo nešel ty tři chesty, tak tam můžem. Ty vlevo. Jdem tady ty tři chesty a potom bych se podíval na Flash Factory. Když tak kdyby náhodou jsme dostávali šuty, tak porty, jo, hned. O, jsou ve Flash Factory. My jako nemáme moc kde lutit, no, tacka, jestli chcete. Tak můžeme čekat, že jo. Míčka, nice, dej si. Ty kráso, to je extrém nervozita. No, čestá. Já jsem koukal a nikde nic nebylo lutýho. Jakože je možný, že tady kempí třeba čestu někde, jo, ale to snad. Ale pojďte fakt u sebe, no, kdyby někdo kempil v baráku, aby jsme fakt spolu Varmi, dávej bacha, jo. Tady AKčko, ší. OK, tak to beru. Dobrý, já mám nejlepší loot. Ale tady chybí náboje u SMGčka, jestli jste to nebrali vy. Ne, nebral. Tak to tady někdo bude kempit. To je to otevřený, no. Buď tady kempej, anebo by to prostě lootli a hned běželi pryč. My to můžeme kempit, ne? Jo, jo, můžeme tady zůstat. Oni tady letěli, jo. Tam jsou týpci, tam jsou týpci na kopci. 3, 2, 1. To já moc nevím s tím AKčkem, to takhle. Tak dipujem rozejtit. Reboot, kámo, no. Počkáme si na ně, oni možná sem přijdou. Jo. A oni tam fajtí, oni je fajtí. Teď bychom mohli rotejtnout, když je fajtí. Jdeme. Zkusíme se podívat na ten rift, já se zkusím podívat. To, ale bacha, tam nikdo není, tam letěli taky, jo. Není tady ten rift. To riftli ty tři možná. Bacha jsou tamhle, jo, na tom kopci furt. Bacha zleva, tady někdo šutí, jo. Když někdo po nás vystřelí, tak insta házej bunker vermi prostě. Před náma velká porta. Jsou tam týpci před náma týpci. 22. Já bych tam šel a půjdeme tam úplně, zleva rot. Až tam přejede zóna. Bacha, tady šutěj, ani šutěj, nikdo šutěj, nemám cash, nemám cash. U nás, pojďte. 80. Tady ten dostal. Dostali tam solo. On skočil do riftu. Jsou jenom dva? Oba dva dostali 80. Tak musíte. Týpek open, dva týpci open. Teď to musíme hodit. A jdem šutit teďkon. Zkusíme někoho zabít. Jsou open. Teď můžeme zabít, kde jde? Tady. Máme teď. Máme na ně high, Pod náma, pojďte, pode mnou teď, cápek. Trio, pode mnou, hodili bunkr, můžeme úplně griefnout. Já na ně vidím, totálně, tady jsou, já tam hodím boogie bombu. Hoď. A ničte, hned ničte. A dejte jim. Dostávám záda z toho bunkru, bacha. Krek, jeden. Kámo, to by byly tak freaky lidi, kdyby nás nešutili. Hej, tady no. Před náma, kámo, koukejte, já vidím úplně. Jo, můžem? 3, 2, 1. Jeden hit jsem mu dal. 33 taky only. Máme bunker ještě. Já nemám nic, Fitman. Nemám, dostal ranec, nemám žádný cover. Teď to riftnám prostě za chvilku, to bude o štěstí. A oni všichni teď šutěj. Crack vzadu, tamhle jsem dal crack. Já riftuju co nejpozdějiš to půjde jako, ale počkáme. Jdem zprava, jo, pojďte zprava. A kam to vidíte, když máme cover? Musíme prostě na někoho naletět, kdo má nějaký cover. Tady. No. Tady jsou třeba? Dva. Ne, tam není. Tady jsou dva. No, a tam není zóna. Jsou tři, ne tam vůbec. Tak kam poletíme, borci? Sem nikam, sem prostě, sem. Tady hodil bunkr, je tady jeden, je tady sám. Jo, je to duo. Crack, co pade? Dostávám hity. Tancuje? Se mnou. Tancuje. Všichni tancujou. Pade, 8D. Crack, dead. Nice. Jedno. Ne, všichni jde. Potřebujeme resnout, aby nás neviděli. No, cash, můžem 3, 2, 1. Dobrý, budeme riftovat teď, já beru šokovej navíc. Hodím portku, oši. Jo, ty máš portku, no tak to chillujem. Tak neriftujem, když můžeme pěšky do portky. Jo, můžem, no. Letí za nás. Uši, to zabijem, pojďte. Třicet, crack, jedno, dead. Nice, pěkně. A pojďte, hodíme portku, pojďte, hoďte někde tady hned, až budete v zóně, insta házejte. A buďme dole na té portce, nechoďte nahoru.
Půjdeme dole, jo? Nebude teď kempit a chillem. A teď to budeme riftovat tuhle zónu, jo? Až se rozjede. Jo. Bacha, nedostaneme třeba tady ze zhora, ale dobrý, jinak chillem. A riftuj hned tak nás bude přijíždět zóna. Kdo to byl? Riftuj. Já nemůžu, že jo? Teď, pojď. Já nemůžu, když jsem tady. Já vím, že nemůžeš. Pohoda. Tak, a teďkom gladíte ve vzduchu. Pak riftujeme zase s varmem, jo? Zkuste držet u zóny. Lítejte u zóny, ať vás ty cápci neviděj. Nebo ten bunkr možná můžem zůstat. Pojďte. Varmy má best spot. Pojď za varmim. Nebo riftuj varmy. Ano, riftuju. Vyžrali mi ho. Mám ho, pojď. Rift se bral, pojď rift. Tady nahájíme duo, bacha na ně, ne trio, bacha na to trio, oni budou všechny zabíjet. Riftujem. Já riftuju, nebo jdem dolů, do toho baráku. Jdem. Jo, pojďte všichni do baráku, všichni. Je tady týpek, jeden všichni. zelený. Jo, vidím, vidím. Jde na ten bunkr, u mě bunkr, mám háj. Kde seš, Denny? Jde tam k tobě, jde tam k tobě. Jerry. Ano, on grappler. Já taky ne. Tady je týpek u mě. Majno, tady Matias. Majno. Nevím kam zmizel, on skočil, shockwavem. Mamo, pajus! Jedno ve vzduchu, jde! Nice, mažo, nice, pěkně. Nice, já jsem u tady na háji, bacha na ty na háji, jo? Můžem vyhrát, když budem ty na háji. Tady jsou baráky, jo, tady. Tady je týpek, máš ten raketu? 160 na nahoře. Naprto sem, na Grimnul jsem jim háji, ale jsem asi dead. Tady jsou kroky. V tomhle domečku. Jedna vol, tancujou všichni. 20. Pojde do zóny, další dead. Za náma. Jedno, ne, nahoře, u nás, tady za tady je, dole. Tady je, tancuje, sorry. Tancuju taky. Krek, dead, poslední. Tak se to Robin! To ti drbe, kámo! Učí jen srandu. Let's go! Mám 85. Ty krás, o 20 bodů, borci, to, já jsem vám to říkal, že to je dobrá taktika. Sice mě štve, jsem nedal žádný kill, ale damage tam byl, no. A už zahodil kontroler, fuck, sorry, pájo. Let's go, paráda. Jo, nadávaj na Češi. Češi versus Poláci u mě v chatu, prostě. Ne, vůbec to neřešte, borci, asi, nebudem si kazit náladu. První hra nic neznamená, uši, focus full, jedeme. Focus full, jedem, no. Tak jdeme dolů? Tak jdeme, jo, jdeme hned. Já se toho bojím, že tam bude třeba 20 lidí, jako. Ne, chillujem. Je tam borec na střeše. Já tam nejdu už, no, já už tam nejdu, dobrý. Tak jde mi nám, stočíme to. Tady máme všechny ostatní budovy, volujte. Bacha, mají raketomet, jo? Mají raketomet, takže bacha. To jsou to je NPCčko. 30, 60, 100. To jsou úplně. Hoši, máme free killy. Pošlu zprava, jo? To stálo zase. Crack? Mají jedno. Vajty, nice. Ten má vajty, jeden ještě. Ten má vajty. Jedno, nice, let's go. Ty killy, jo! Je mi dali 11 killů, borci. Jo, 11. Če, to je 11. Já jsem říkal, že 11 je moje če, to je na svátek. Kroky. Bede? Kroky na close, jeden. Jdu, dva. Tady je křoví, tady. Jsou tři. Pojď varmi, dej mu pak, když tak, jo. Já mu dám záda, počkejte. Já jdu s tebou. Počkej, popatrně, jo. My máme s varmi mega dobrou, to, my budeme mít kill možná free. Pojď, jakýho? 38, jedno. Čere krek, oba má jedno, tady za stromem má jedno, dva, jo? Má jedno, ten všichni, všichni má jedno. Všichni, střílej. Nice. Tam je! Mám jednoho. A yes, let's go! Mám oba! Let's go! Možná bych... Já mám 18 na pod náma, ne? Kdo to šutí? Jo, to pod náma, ne? Že jo, úplně u nás. Jo, no jasně. 80, 60, 40 jenom, to je free kill. Pojďte. Má krek. Finish. Nice, finish. Let's go! Jestli dáme ještě placementy s těma 7 kilama, tak jsme kámo za vodou. Teranec bodu, kámo, 7 kilo je strašně moc. Máte rift nebo ne? Máme dobrou zónu, nemám, ale nemáme dobrou zónu. To? Nemáme rift, nemáme. Nemáme nic, oši, nemusím. Já mám jenom grapple, no. Já mám taky grapple. Jo, taky, tak to je chillujem, chillujem late, máme kill, chillujem late. Vůbec nepíkujeme, abych byl prostě tady dole takhle a nic prostě, chill. Tak jdem. Pojďte přes bouncer a slide. A chillem jsme v zóně zase. A jabka, si dejte ještě možná. Pojďte, chillem, všichni? Pěkně, nice. Pěkně, Danny, krásně kol. Ukejte do zóny, jestli nevidíte knocka, oni furt umírají na stormu, já jsem viděl dva lidi knocky na stormu. Tady má krek, oni ho knocknuli, já jsem netrefil ten náboj. Mám knock, nice. Let's go! Kde jde? Tady v tom půl, mám finish, let's go! Půjdeme zase bouncer a... Jo, půjdeme bouncer a zase velkou. Tak jdem. Jdeme, no. Bacha na tady ty, jo? Buďte ready. Oni tam, tady, tam nejsou, ne? Já házím. Počkej, naházím si ještě. Počkej, ještě nic naházej. Tak pojďte pod ně, čupu pod ně only. Nehybej se vůbec, Gormy. Nehybej se. On je tady úplně jeden, ale budou tam tři podle mě nahoře. On bejtí. Jakože je sám. Jede zóna. Kudy jdeme, Reddit?
On riftnul, pojďte, pojďte riftem! On, to je frajer, pojďte. A vzal jsi ten grapple airbar, mi? Jo, vzal. Tak kámo, tak já my si... I to je frajer, ten sápek. Kam jdem? Jdeme rovnou dolů a házíme bunkr tady někde, jo? Tady někde v zóně, na kraji zóny, tady házím bunkr, jo? Leďte na mě. Házím hned. A dovnitř, nahoru. A tady uvidíme na cápky hned pod náma. Buďte jenom tady takhle, pojďte za mnou a jenom koukejte, oni tady budou. Mám finish! Ty máš ten? Tak šoupej jim to tam, jestli máš granátomet. Yes? Šoupám jim to tam. A nevím, kde jsou. Teď koukejte po killech. Bacha, šutí vás, 40, nepíkujte. Kroky. Tady máš umířka varmi. Granátomet. Teď musíme zleva, jo? Pojďte, přes to a dolů. Jo, je tam full trio, nechoďte tam dolů hlavně, jo? Za mnou. Pojďte něco, hoďte něco. Jsem nok, kámo. Alkan mě noknul. Jaj! Placement varmi, top 7. Placement, teď je největší placement varmi. Jestli to dáš, tak si bez. Třeba top 3 by byla hodně dobrá. Nevadí, top 7. Alkan. Koukej, kolik mají u 26 pěkně. Ty vole, tady budem předhánět s Alkanem, ty vole. Yes. První, druhý, třetí jsme Češi. První, druhý, třetí. Tak Poláci budou mít mega nervy. Tak koukám, že Češi si jdou vycashnout. Další hra, dámy a pánové, let's go. Že ty rotace a tak, že to budu zvládat, ale já nemám prostě ten aim, no. Dobře to dáváš, Varmin, chilluj kámo, úplně pěkně hraješ. Jsme tak dobrý, že nás půlka Polska nebude nenávidět ve Fortniteový scéně. Už nás nikdy nepozvou Čechy, kámo, vem si, že ty si, že Poláci udělají cup a Češi jsou na prvních třech místech. Tak jdeme, jo? Kámo, prosím, ty kámo, kolik lidí vyskočilo, viděli jste to? U mě glider, dva, tady je zbraň možná. Dobrý, já jsem tam neletěl, jo, jinak já bych umřel. Mám brokovnici. Já jsem si tady šel pro čestu. Letěli někam dozadu, kámo, to letěli na ten dom. Kámo, tady vůbec není útoj ten parák, jdem tam, ne? Ale kámo, kam letěli, to mě zajímá. Podle mě šlo na ty naše čestky, jak chodíme. No, už tady hele, oni fajtí. Jdeme třetí tam sníknout. Počkej, buďte tady. Ježiš, já vidím, vidíte? Já tam hodím boogie bombu. Dám mu laser. Pojďte, tři. Bakrek. Tancujou, jdeme, tancujou. Pojďte. Tancujem taky. A pojď, nice, varmi, pěkně. Pěkně, varmi, pěkně. Nice, pěkně. Jsem tancoval, ale pěkně. Jdeme na ně riftem. Jo, počkej, jo, riftujte. Pojďte na ně, ne? Nebo dostaneme ve vzduchu. Jděte dolů rovnou. Jo, vy tam jste, dobrý. A tam je, on jde. Nekoukej ho, varmi, počkej, až tam přijde. Vy jste pěkně kusli, jo. Dobrý, buďte ready. Jdem za ním, ne? Nebo zabijem ve vzduchu? Tady je druhý. Vajty? Zatím je někde druhej. Já jsem chtěl zabít toho ve vzduchu, on málo. Jdem, je tady zatím. Je tady sám zatím. Krek jedno. Dead. Nice. A tam ten měl málo, nechce ho huntnout nějak. Já ho huntím, ale tady se schoval. A dostanu čo do jiného týmu. Bacha na nás trio, varmi, utíkej. Tak to co dostal varmi. Nice fit, man. Já mám kill. Hezky. Utečeš, nebo? Dej jim ze zhora asi, no, ale já toho budu hrát za to, no, prostě jsem u riftu. Cabek, jo? Lara Croft tady běží, pojď. Dáme mu. Dáme tři, dva, jedna. Pade. Dobrý, jdem toho pryč asi teď, musíme úplně sem. Pojď rift, brácho, já riftuju. Měl jsem tam metky. Já riftuju, nemůžu čekat. Dostanu se a budu dead, kámo. Kde to jsem? Jsem tady na... Aha, jsem dead, kámo. No takže hraju sám asi, co? Hraješ sám, kámo. A raketa. Ty jsou pátý, ty mají free win. No tak ty nás možná taky předběhnou, nebo? Nevím. Ty jo, 10 killů tam teď hodili. Ty tam fajtí dalšího a mají win. 11 killů win. No, jsme čtvrtý, no. Ale ti vůbec nikdo sem, já jsem dorovnou. Jo, ale vůbec ne, pojď s náma. Jeden, no, nebo dva možná. Já jdu tu hlavu. Zase tady padají, jo, jedno trio padá ten paradise. Zatím sem někdo. Někdo tady glidí, kámo, u nás. Tak já jdu za váma hned, mám tasku modru. Dělej. Věřím, já jsem šel do dvě. Glidí tady, kámo, máš špatný land, skočil do vozíku. Pojď. Dead. Tak pojďte zpátky. 6 bodíčků, no jo. Tak landí tady nahoře. A jo, landí. Trio. Ty nás půjdou zhájit. Jo, spíš ten paradise, no. Utečeš fitman? Oni mají M-ky všichni. Punchím. Já nemám nic, já musím jít do laky, já nemám nic. Já nemám vůbec na dálku nic. Jde tady vzadu. A tě nevidí, jo? Jo, on jde jako... Tady jde do toho baráčku. Jo, no tak. Dva jsou, já mám boogie bombu, ale. Házem boogie bombu. Tancuje. Jeden tancuje. Jak je tancuje, pojď varmi. Nice. Bacha další, jo. To tady za kopcem šel dál. Tady nikdo grapuje. Jo, byl tam, to byl on. Třeba nějaký zbraně. MK, to se vemu. Ty killy jsou tady důležitý celkem, ty fairly game. Kašeká je zóna, to dáme. Musíme ale najít po cestě něco. Já jdu sem takhle ke straně, ať máš to. Free res, ať ti nikdo nedá. Já budu potřeba taky res. Jo, dáme double. Jdu sem do té stodoly, Dám ho, no.
Aha, no. Dobrý, no, GG. Tady přede mnou jsou chlapci. No. Hmm. Ty krávo, no. To je dobře, Pajus tady dává, ty kokos. Pajus si jde pro vin, kámo, Pajus si jde pro vin. Pajus to vyhraje možná. Vyhraje, no. Ne, on Riodin dostal teď totálně ve vzduchu. Nebo? Kámo, škoda. Ale by prohráli to ten Evron, tyjo, ještě, na to, jak byli kokos. Na my jsme pátý momentálně. To je dobrý. Teď mi stačí dát jednu dobrou hru a pak už budeme na tom dobře. Všichni jdou sem a já bych je pušnul. Prostě děláš strandu, kámo. Já jsem nejvíc dead. Cože? Já jsem ledl na ten strom, já jsem koukal na toho týpka. Já dostávám hity, ty vole, borci. Kámo, doufám, že si mě teď nevšimnou. Rychle resuj, a jdeme rychle se naultit, oni nás budou chtít pushnout hned. A teď se rychle naultit, oni nás budou chtít pushnout co nejdřív. Jdeme do Lucky landingu, ne? Jdeme normálně do Lucky. Letí tam, lendí. Do Lucky? Jo, jo, do Lucky. Můžete možná. Stál cash. 22. Du. Tam skáčou na střeše, to vypadá jak Alkan, kámo, oni mají dobrý, jo, to bude Alkan, už jdem pryč. Riftem, pojďte riftem. Neriftoval bych, já bych právě šel pěšky, oni nám dají v riftu. Mí nás pušnou. No pojďte pryč, no, co nejrychlejš. Proč to neriftujem? Kámo, proč to neriftujem? Aha, oni jsou už jako u nás. Kámo, já se po***i z toho. To přežijem tady to. To nepřežiju. Já to jako přežiju nějak, ale. Ne, to byl jsem. Tady to vpravo jsme utili, ty, ne to velký, ale. Rotíme to doleva, jo, do směrem k shifty. Já tam letím rovnou, já to peču. A tam letím taky, no. Prosím, healy. Nic, grappler, další shockwavy. Kámo, já umřu. Ty vole, medkit. Ty nejsi dát, ale. Ne. A nestihl, co? Ne, tak já si jdu na sebe, dead, ne? Jsem dead. Dobrý, já jsem našel bandáže. Vem ty movementy tam ode mě. Dej si med, dej si jeden ten bandáž. Bandáž si jednu. Jo, bandáž tam. Pak jdu na Varmiho, a kde to mám resnout? Salty asi, co? On tady rebootuje, ale on začal. Tady nevíš, jestli rebootou dva, že jo? Jeden. Nezapomeň, že nemáš bílý, jo? Nice, ty Alkan. Nice, pěkně bro, a rifta, jo, rifta. Já riftu, a vyluči Markana. Počkej, nemusím riftovat, že jo, ale vezmu si jeho grappler. Tady je ten nekonečný rift, jo. Tady je všechno, tady jsou všude grapplery, jo, všude grapplery. Nalevo, týpek open, solo. Kde? Dáme mu? Jo, má málo. Asi má kačku, nic netrpím, musí. Já s tou M-kou nic netrpím, kámo, mám ho. Hezky. Pěkně. Jo, já jsem v pohodě, ale bacha nade mnou, jo, ať tě nevidí. Nesmí tě vidět nade mnou a budem chillovat všichni. A barmy asi jde. Já mám zelenou a mám dva bunkry. Musíme teď to uhrát, teď to je důležitý. Já jsem moje chodící body! Tady je loot a cápek, pojď, 3, 2, 1. Počkej. 60, 90, 120, jedno. Já budu asi. Knock. Nice, hezky, jdu pro finish. Bacha, záda. Crack. Jedno, dead. Máš ho, nice. Poslední. Dej ho, Denny. Crack. Dead, nice. Všichni dead, Big Shieldy, dostal jsem raketu. Dám si Big Shieldy, jo? Oni letějí na mě asi, kámo, letějí mi na hlavu. Já dostanu hit od zóny, já jsem mrtvej. Ne, jsem knock, kámo. Raketa. GG, no. Jste. No, já to nestíhám ani hodit. Když poslední hru vyhrajem, tak jsme před ním a prostě. A když dáme více jak 10 killů, tak bude možná i třetí. Defony dá 1v3, čekuj, hele. A jo, já to vidím, no. No, to asi je legenda, kámo, co to nice. Je? Jdeme na to, borci, necháme si zkazit náladu. Borci, já chci teďko vidět společnou hru, chodit společně, fakt jako si dávat cover info, všecko, žádný solo pushe, prostě jdeme týmovku, OK? Na to. Yes. Tady to je nejdůležitější hra dneška, jakoby pro nás, aby jsme dali fakt jako co nejlepší plays. Kámo, kdybych tady měl twin, tak bych ho třeba zabili ve vzduchu. Oni letěli zase nad nás, no. Tady, keříci na Marku, jo? Tady taky tým, jo? Jdeme zleva, no. Máme zónu, jakoby, šutěj po mě, psali Nitřový. Bacha, hoverboard. On se půjde, pojď. Pojďte! Dostal. Kámo, to je rychlý. Má krek. Nice. Pojďte. 22 bílý. Ty dělej mi! 24. Krek. Nejdem tam riftem. Když je tam sám. No, mám ho! Nice, ty si bad. Ty mám aim, brosky. Miničko. Jo. Kroky. Pojďte. Pojď u nás. Ty tam je. Tak to jsem GG, no. Já jsem taky rifnul a mám jedno prostě. Na strom, Barmy, hned ho dělu. Kam já dostanu knock. To je cringe, ten granát. Jsem knock. A ví o tobě? Já bych tě mohl resnout, jestli u tebe nikdo není. Není vůbec, nikdo. Ale. Asi hodíme bunker rovnou, ne? Nebo? Můžem, no. Nebo ne. Nebo tady zůstaň, já ti dám míčka, a pak to riftnem. Já mám rift. Okej. A vůbec se odsaď na hejvej. Možná sem bychom mohli přeběhnout nějak rychle pak. Pojďme. Musíme to přežít, tak pojďte. Nějak to dáme. On bude riftovat za náma. Tak to je extrém, někoho, ne? Kámo, jdeme dolů hned. Kámo, co dostávám? Já mám jedno. GG, tak to je konec. GG, tak nevím, no.
Tak jsme kámo v čoudu. Ty vole, chat, my skočili mezi 9 a 10. A tak 7k pro každýho je dobrý. Kde najdeš za 3 hodiny, jo? Jakoby no. Jo, no. A GG, kámo, dobrá hra. Dobrý, jako bylo to fajné, no. Vrci, já vám děkuju za hry. A doufám, že se brzo uvidíme zase u nějaký další gamesky, pěkný. Čauko. Mějte se, čauko, čauko. Ahoj, čau, čau. Dámy a pánové, čekal jsem to upřímně lepší, ale mohlo to být i horší. Na to, že hraju rok, tak už teďko dohromady budu mít takých kolik 400-500 earnings. Je vidět, že prostě lidi, kteří hrajou x let, proti mě, tak hrajou prostě vodost líp a it is what it is, dámy a pánové. A vám děkuju za neskutečnou podporu, děkuju, že používáte můj support creator, děkuju, že chodíte na moje streamy na kick.com/mgfitman a že máte odběr se zvonečkem.